ty sičáku? Čo ty sičáku? Ty jsi sičák, jo. Pojď. A pojď zpátky, onem. A onem zpátky. A ještě. Herko, ten to umí. To je pes. To je pes, tohleto. To je pes. To je pes, ty kousáku. Ty jeden kousáku. Ty kousáku jeden. Jsi pes. Jo. Jsi bredík, jo. Ne. Au. Bolí. Ty lumpe. Což lump. Já si lump. Ty neřáde. Au, to bolí. Jau. Ty jsi pěkný. Jsi bret, jo. Ty jsi mažel. Jau, já. Prasátko. Ty malý prašátko. Ty prašátko. Au. Já. Ty prasáku. Jau. Já, tyjo, jak ti kousnul sráč. Ty sráči? Co to tam je? Šťukej na něj. Šťukej. Hele, pojď, budeme štěkat. Pojď. Tak, tady. Šťukej. Ano, šťukej. Ano. Šťukej na něj. Šťukej. Ano. Šťukej na něj. A na mě ne. Na to kolečko, šup. Honem. Šťukej na něj. Čo ty tygře? Čo? Jo. Čo ty? Čo? No nemáš rád. Nemáš rád tahání za ocas. Ty jsi vůl.